napsáno. Vy jste světlo světa. Nemůže být ukryto město ležící nahoře. A když rozsvítí lampu, nekladou ji pod nádobu, ale na stojan. Právě lidem, že člověk již pořádně znají, ale toto je učitel. Jakoby to světlo vůbec nezáleželo od politiky. Tam se usvětí. Protože mi to připomíná video. To je obrovská škoda. Ale jak jsem z toho zklimal. Že dneska možná, aby jsme byli bezúhonní a bezelství, boží děti. Ten první bod říká, přijímám Ježíše Krista jako svého osobního spasitele a pána a toužím prožívat svůj život ve spásném vztahu s ním. Ano. Ano. To druhé říká, přijímám učení Bible tak, jak je vyjádřeno v základních článcích víry církve adventistů 7. dne a zavazuji se, že z boží milosti budu žít v souladu s tímto učením. Ano. A to třetí, přeji si křtem veřejně vyjádřit svoji víru v Ježíše Krista, být přijat do společenství církve adventistů 7. dne a podporovat církev a její poslání
jako věrný správce svým osobním vlivem, svými desátky, dary, životem, služby. Ano. Já moc děkuju za vaše vyjádření, vy jste to sami slyšeli. Drahý Pane Bože, ty jsi hlavním garantem toho, že můžeme být světlo světa. Ty jsi, Pane Bože, tím nejdůležitějším v tomto obřadu. Tak v tuto chvíli, Pane, očistě mě, abych mohl provést úkon křtu. Milý Adame, tímto činem vyznáváš, že Ježíš Kristus je pro tebe tím nejdůležitějším v životě. Je to tvoje smlouva s Bohem, je to změna tvého života. A protože ses takto v životě rozhodl, tak tě křtím ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Já jsem vděčný Pánu Bohu za to, že tě proměňuje, že si tě našel a že tvůj život je součástí toho jeho. Že chceš být součástí jeho rodiny. A tak i na tvé vyznání víry v Ježíše Krista křtím tě ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. I tvůj život prochází velkou změnou, velkým odevzdáním. Věřím tomu, že dnešní den pro tebe bude nejdůležitější ze všech. Rodíš se z Ježíše Krista znovu. A tak i na vyznání tvé víry křtím tě ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Jardo, mám z tebe obrovskou radost. Mám obrovskou radost toho, jak ses odevzdal Pánu Bohu a jak s ním chceš žít dál. Vážím si všech chvil, které jsme spolu mohli prožít a i tvého velkého vyznání. A tak i tebe, Jardo, křtím ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého.
církve adventistů. Máme z vás velkou radost. A od teďka seš můj brácha. Je to skvělý. Je to skvělý. A hele, křestní list je tvůj. Petr. Mám z tebe obrovskou radost. Dělám si obrovský kus práce a jakoby kroků dopředu. A i tobě Pánu žehná. A teďka seš můj ségra. Marinko, i z tebe mám obrovskou radost. Z každého okamžiku, který jsme mohli propovídat o Pánu Bohu, protože to stalo za to. Ty seš od teďka moje ségra. Jardo, je mi velkou ctí ti takhle blahopřát, stát tady s tebou, protože jsme se na to oba dva připravovali. Takže brácho, předávám ti křestní list a vítám tě do církve adventistů 7. dne. Děkuju. A teď pro vás písnička. Když ty na zádi spíš, kde je víra tvá, když se mnou, ty nemusíš se bát, prosím, věř mi, Bůh nás rukou má, lásce a síle vítězství nám dá, prosím, věř mi, Bůh nás rukou má. Ať rostete ve víře Pána Ježíše. Brácho, já vím, že to učení nestálo vůbec